Tak z naší strany to bylo takový, řekl bych, bojovní utkání. Myslím si, že jsme se úplně vydali během toho turnaje, rozložili jsme nějak zátěž na všechny hráče. A co se týká kvality, tak první poločas určitě z naší strany lepší. Myslím si, že jsme si i vytvořili šance, které mohly skončit gólem a mohli jsme se dostat do většího vedení. Potom ale ve druhé půli, tak West Bromwich převzali iniciativu, dostali se vlastně do dvougólového trháku a my až potom v závěru takovou bojovností, nadšením, tak jsme to dotáhli do remízy a do penalt a v těch jsme teda byli úspěšnější. Stejně jako včera si myslím, že to je o koncentraci, o únavě a o takových detailech, ale chyby prostě přichází a my jsme teď v takové fázi, že jsme předtím turnajem dost trénovali, takže si myslím, že hráči určitě tu únavu teď v závěru pociťovali, nicméně to samozřejmě neomlouvá a za takovouhle konfrontaci jsme rádi a těch chyb se budeme chtít samozřejmě vyvarovat. No tak my jsme po tom prvním zápase, kdy jsme prohráli s Glasgow, tak ta cesta do finále už byla hodně složitá, nicméně ten zápas byl z naší strany nejméně povedený a zápasy s Legií a i dneska s West Brom jsme jako se hráli, řekl bych, s lepší kvalitou a to třetí místo asi odpovídá té kvalitě nebo tomu poměru sil těch týmů, který tady jsou. Byla to vynikající konfrontace a hlavně si myslím, že ten první zápas s Glasgow Rangers, takže nám v mnoha směrech může sloužit jako inspirace do další práce a hlavně teda hráčům, takže jak do zápasu, tak samozřejmě do tréninkového procesu si myslím, že hodně informací z tohohle zápasu jsme mohli si vzít. I think we've grown into the tournament, we've played better with each game. We moved the ball really well at times and this is quite a young group, so some boys, four of them, five of them, born in 2002 in a 2000 year tournament, which is good for us. Just the manner with which we played, our game model came to the fore, and some really, really good individual performances. And we have to say in the final, we were really clinical, so it was pleasing. Well, I've been before, so I came with Norwich when I was with them, and I saw it and I liked it. And when I got the chance to come, we obviously wanted to be here. We'd love an invitation to come back. Obviously, being the champions, hopefully we'll get one. But if for the boys coming to a different country, a different culture, it's been a fantastic growth experience for them, and we love to take them to places like this, and we hope to do more of them in the future. I've known about them. I know Yuri. I've spoken with Yuri before, and hopefully we can get to come over and see what you guys do on a week-to-week basis rather than just in a game. And obviously our invitation to you and your club is open, so you can come over any time and come and see what we do. Come to Ibrox. Hopefully come and see a Rangers Celtic game because it's something to behold.